hotel. Dneska jsem se děje. Dneska jenom takový rychlý video zase, který nejspíš nebude tak dlouhý, aby mohl být samotný, takže ho k něčemu přidám. Nový kola v uvozovkách, nový starý kola, nadáci. Místo těch elektromů, co tam mám, který se mi nevejdu do blatníku, tak jsem pořídil jiný, jejich 6. No, prostě 2 jsou navíc v ceně. Ale ty nechám přezout, dneska je sobota, ty nechám přezout až v pondělí, ale teď na víkend, nebo spíš na pondělí a na úterý potřebuju jiný kola, protože auto budem potřeba hodně naložit, protože pondělí, úterý bagrujem a já na dáci potřebuji převést bagr. Vím, že to zní úsměvně, ale je to takový ten kinder bagr jenom. Ono to má jakých, nevím, 600, 700, 800 kilo, což je i maximální papírový zatížení někde takhle tý dácie, takže by to neměl být problém. Po nájezdech tam najedem a zase nejspíš po nájezdech sjedem. Žádný drama, navíc to vezem asi 3 kilometry. Ale když to víc zatížím, tak mi to klesne a už by se mi dřely pneumatiky od oblatníky. Tak musíme dát jiný kola. Já jsem teď koupil ještě dvě sady kol na to, kompletní jako bazarovky. Pak jsem teda navíc koupil ještě tyhle elektrony. Takže jednu tu sadu tam nandáme. V originále jsou na tom 14ky s obrovskýma pneumatikama, zátěžovejma, vlastně jsou to originál tam MyBait, dodávkový pneumatiky, C-čkový, ale na těch se jezdilo fakt strašně, takže ty tam ležejí nahromadě. Takže teď tam budeme dávat pneumatiky nebo 15 disky s pneumatikama 195 na 65, který mají taky velice rozumnou nosnost, takže by to mělo stačit. Já tam ty C-čka prostě dávat nechci, ta dácie je na to moc lehká, ta dácie má 1200 kg a s těma C-čkama se to fakt nechová dobře. To hrozná jízda s tím. Takže na těchto kolech, co tam mám teď, který jste určitě už viděli, já mám je teda asi, možná, jestli se mi to povede, vám ještě jednou ukázat, jo, tyhle kola, které jsou, mají nízký ET, takže se nevědu do blatníku, jsou hodně ven. Vepředu to jde, ale vzadu se prostě nevejdu asi o centimetr. Tak na těchto kolech se jezdilo jako podstatně líp než na těch C-čkách, i když to není velikost pneumatiky, kterou jsem na to potřeboval, ale ty elektrony takhle, jak je vidíte, i s těma gumama jsem koupil, takže jsem je tam rovnou nadal a léto jsem s tím přejezdil. Oni jsou to taky 195, myslím, ale nižší profil, to je myslím 50 nebo 55. Takže mají nízkou nosnost samozřejmě, protože čím větší balón, pneumatika, čím vyšší, tím má vyšší nosnost, tak to většinou funguje. Tak jo, takže teď tam nadáme sadu plecháčů, těch 15, a příští týden, až dobagrujeme, až budu mít čas, někdy se za čtvrtek, pátek, tak na to nechám obout pneumatiky z těch jiných, z jedné sady těch plecháčů a zase je vyměníme jako pitomci. Navíc samozřejmě blíží se zima, takže budeme měnit ještě kola na Feldě, kola na Multiple, kola na Trajetu, jo, a kola na Citroenu. Ne, vlastně, na Citroenu to měnit nemusíme, já tam jsem kupoval celé roky, abych od toho měl klid. Jo. Jo. Tak jo, tak já to dám časozběrem, protože to by nikoho nebavilo. Bude to biznis třeba na 20 minut, než to zpřehážu. Navíc, jak sundám kolo, tak tam chci ten elektron vyzkoušet, jak to bude vypadat, jak je to široký a ETčko to má rozumný, to má ET nějakých 38 nebo tak nějak, což je běžný, takže by to tam mělo sedět. Tohle to myslím, ty kola, co tam jsou, jestli si dobře pamatuju, mají ET nějakých 25 nebo kolik. Asi. Dobrá. Tak pome.
Kola máme přehozený. Myslím si, že to auto vypadá fakt divně. Potom co jsem byl zvyklý na ty elektrony s těma nízkoprofilovýma gumama. Takže to fakt to vypadá divně. Moc se mi to nelíbí. No ale nevadí, u elektrony. Tam ty kola jsem opláhl, to jste viděli, a teď se snažím umýt ty v uvozovkách nový elektrony, ale je to hnus teda, musím říct. Je to hnus, já vám to ukážu. No. Ty kola jsou strašně zamrdaný. Špinavý samozřejmě jsem chtěl říct, jsou špinavý. A to, že jsou tak normálně špinavý, je jedna věc, ale oni jsou navíc od asfaltu a potom ještě od nějaký vazelíny, která na tom hrozně zatuhla. Jo, to jsou tamhle ty... Tadyhle ty černý fleky. To jsou takový lívance na tom, že to ani nechtěme jde utrhnout z toho. Jo, to je lívanec tlustý, třeba milimetr, dva. To je lívanec asfaltu, je to nechutný. A musíme to nějak z toho dostat. Nebudu si na auto dávat špinavý kola přece, ne, to je jasný. Jo, některý jsou lepší, no tady zase vidíte, jo, takový stejkanec asfaltu. Tady všude mezi těma loukotěma, kde se to čistí samozřejmě nejhůř, tak tam je to nejvíc zasraný. No. No, takhle je to parádně vidět, takhle na tom kole. A tak, no, jo. Ty černý hovna tam, to je všechno nějaký asfalt. Už tohle jedno kolo je celý od barvy, takhle je zelený flek na něm, takhle jsou na něm nějaký oranžové fleky a takhle zase černý lívanec. No, takže to musíme vyčistit, to jak vypadají z druhé strany. To je asi každému jasný, samý asfalt taky nacákaný, a tohle ještě relativně čistý. Relativně, a tohle už je horší. A tohle ta černota z těch brzd jde dolů dobře, ale ten asfalt z toho, s tím se ještě potrápíme. Já mám jedno umytý, teda samozřejmě zůstal na něm asfalt, mám umytý jenom čističem disků. Takže víc to prostě umejt nejde, ani tadyhle ty, jo, ani tadyhle to prostě nejde víc vydrbat. A takže teď na něm zůstaly už jenom ty černé fleky od toho asfaltu. Tady všude. A z druhé strany to byl taky pěkný humus, a to bylo úplně černý, to jsem umyl, ale to všechno, co tam zůstalo, je asfalt už. Něco z toho jsou ještě takový mastný fleky, jako by z nějaký vazelíny, zatuhlý. Nevím, je to hum. Takže já jdu mejt, to natáčet nebudu, to zajímavý není. Potřebuji ještě umejt pět kol, tady s tím jedním jsem se sral 20 minut. Ještě potřebuji umejt pět kol a pak je všechny umejt od toho asfaltu. Takže radost. Jsem si takhle vzal dvě chemky, to jsem u sebe našel. Na čistič disku a čistič motoru. Já mám ještě čistič asfaltu, ten potom zkusíme, případně ten asfalt umejem nějakým ředidlem, no, uvidíme. A tak jdu mejt. To je hrozná práce, já jsem stejně tak měl i tam, když jsem kupoval ty lauriny a tu feldu. Taky byly zadělané, taky byly od asfaltu, ale ne tak strašně. Tak jo, udrbat. Potom, co jsem umyl těch 6 kol vodou a tou chemkou na disky, tak přišla ta horší část a to bylo mytí rozpouštědlem. Používal jsem eskový ředidlo. Byla to teda hrozná práce, těch 6 kol mi trvalo 4 hodiny, než jsem mi umyl. Byl jsem slušně načuchanej teda, ale zvládnul jsem to a jako musím říct, že to bylo opravdu hrozný. A ani acetonem, něčím jiným to nešlo tak dobře jako tím eskovým ředidlem, ale trvalo to opravdu hrozně dlouho.
No, že pěkně hnusný šero, ale tohle je momentální stav dáši. Já jsem zatím nějak nezvládl přezout ty druhé elektrony na ten předek. Samozřejmě jsou tam všechny čtyři gumy zimní, ale já už mám přezutý ty elektrony, ale ještě se mi tam bohužel nějak nenaplác a teď to nestíhá moc. Teď jsem přezul tadyhle tradžeta, teď musím přezout multiplu, zatím dneska asi skončím a pak mě ještě čeká přezout Felda, já teda říkám přezout, ale myslím samozřejmě přeházet kola, protože mám na všem, jak jsem už několikrát říkal, na všechny auta mám dvě sady kol a víc. Takže dáš je na tom takhle, takže takhle aspoň si dovedete představit, jak ty kola na tom vypadají. No nic moc, ale jsou tam. Ty dvě další, ty už tady hnijou, kdo ví jak dlouho. Tady v té hromadě těch všech kol a gum. Tadyhle je už obutej druhý ktron a tadyhle schovaný třetí, teda čtvrtý, teda tamto třetí, to do čtvrtý, to už nemůžu počítat. No teď nám přibyly tadyhle ty hezký kola. Myslím, že to je z jedničkovýho Golfa, jsou fakt hrozně hezký. Celá sadička. Je tam všude lupení, humus. Takže to nevejde pod plachtičku, moc koleček. Jo, tak jde druhý, samozřejmě to celá sada. To je na Feldu, ještě nevím na jakou, to se ještě rozmyslím. Pardon. No a to je asi k tomuhle videu všechno. Tadyhle třeba ještě vám můžu ukázat pneumatiky zimní na multiplu. No a to je všechno. Tak to je vše, děcka. Tak pa.